keďže bola tam možnosť vidieť zvukovú skúšku alebo generálku, tak som si to nenechal uísť, pretože to je taká trošku výnimka, nie? Vždy je to možné a mňa to veľmi zaujíma z toho profesného hľadiska. A nakoniec vidíte, že sú tu všetci, skoro všetci naši študenti z katedry jazzovej interpretácie JAMU, ktorí sem naklusali tiež, pretože nás, jazzmenov, práve zaujíma, ako tá kapela bude nastavovať zvuk a podobne. Vinto Marsalis je samozrejme pojem. Teraz je to teda z Jazz at the Lincoln Center Orchestra, na čo sa ja veľmi teším, pretože to je jeden z najlepších jazzových veľkých orchestrov na svete. We rehearse quite a bit, but it's based on what concerts we have coming up. So if we, for example, if we have Friday and Saturday concert, we'll have rehearsal either Tuesday, Wednesday, or Thursday, sometimes even Monday. And they're full days, they're like 7-hour rehearsals. It's a different show every night. I mean, different show every time we play in New York. It's a different show. We always get ready for different shows. So it's always a constant challenge. We're getting music together for upcoming gigs. And, you know, there's a lot of stuff in the book. My book is huge, as you can see. So we have a lot of stuff we need to work on the road because we play a variety of music. Ultimately, it's a group effort, but of course, Winton is the leader of the band, but it's very, like I said, diplomatic. Like, if it's Carlos's arrangement, obviously he knows the arrangement inside out, so he's going to have the most input, and we all try to contribute. If something sounds good in our section or needs to be worked on, we say, oh, why don't we take it from this place, or we have suggestions on what should be done. So it's very diplomatic. Já mám radost, já mám velkou radost, protože jsme vlastně v pubertě teďka a máme občanku a ve věku 15 let už můžeme skoro všechno. Ne, že bychom si to předtím nedovolili, ale teď už můžeme oficiálně, takže mám radost a doufám, že tady ty polokulatiny budou neméně přínosné a veselé jako ty předchozí ročníky a těším se na dalších minimálně 15 let. Letos máme zase tradičně takový speciální formát, protože máme kompaktní část dubnu a máme zvlášť koncerty ještě v jiných měsících. Tohle je první z nich, je únor vlastně 12. dneska. Takže dneska máme Vinta Marsalise, ale o měsíc později, 8. března, máme Gregorio Portra v Wobby Centru, což je vlastně druhá akce našeho festivalu letošního. A potom ta kompaktní část začíná 3. dubna a bude to na různých místech, jak tady v Sonocentru, tak ještě jednou v Wobby Centru nebo v divadle na Provázku, které máme moc rádi, je to krásný prostor pro jazz, v divadle na Orly nebo v Alterně. No, Sonocentrum je kapacitně samozřejmě velkoryse, ale ne dost na to, aby uspokojilo zájemce o tento koncert Vinta Marsalise, takže jsme po této jsme vyprodali poprvé první koncert v tomto prostoru za 14 dní, tak jsme vlastně přidali ještě jeden koncert a trošku jsme tušili dopředu, že to tak dopadne, takže jsme se domluvili s managementem, že tahle ta varianta asi nastane. Ale překvapila nás samozřejmě ta rychlost toho prodání toho prvního koncertu a jsme rádi samozřejmě, že to tak rychle šlo. A děkujeme samozřejmě brněnským i nebrněnským posluchačům, že na tenhle ten koncert přijdou a nebo přicházejí a že vlastně tak rychle ho vyprodali. Takže jsme přidali ještě druhý koncert, uvidíme, jestli každý ten koncert bude jiný, jestli budou hrát jiný repertoár, předpokládám, že ano, mají obrovský takzvaný book nebo zpěvník, kterého hrají, takže myslím si, že můžou mít jeden večer několik programů a já se těším, že tady budou na oba dva ty koncerty, takže budou vlastně dva velké sety hudby, která bude různá.